3, 2, 1. Tak jo, OK. Jeď, ale. Jedu. Jeď, jedeš strašně pomalu. Jedu, kámo. Dělej, šlápni na to. To mi to nejde zkusit, vůbec. Tak mi to dej. Tak pojď. Ty vole. No, tak ale dělej. Počkej, ty vole. Připoutej se. Tak za 3, vole. 20 vteřin, dělej. No. Kolik tam je? 49. Pane. Stop. No. Kolik? 27. 27? To není špatný, ne? Tak se pojď zase vystřídat asi ne, já to nechci řídit. Je to dobrý 27? 27 je v pohodě, podle mě. Fakt? No.